Dámy a pánové, vážení přátelé, já vás srdečně zdravím a zároveň děkuji za vaše pozvání. Řeknu několik poznámek k tématu, jímž se tato konference zabývá. Pakliže někdo z vás některou z mých poznámek už slyšel, omlouvám se mu za to, ale prosil bych ho, aby to bral jako důkaz jakési setrvalosti v názorech. Já se domnívám, že kultura samozřejmě má svou ekonomickou dimenzi, svůj ekonomický efekt. Když je smysluplně a hezky zrenovován nějaký zámek, když je zařízeno, aby ho navštěvovali turisté, aby je ten zámek zajímal, tak samozřejmě během několika sezon se to vyplatí a ty peníze do toho investované se vrátí a začnou přibývat další. To je takový primární, jednoduchý, nejjednodušší, přímý ekonomický efekt kultury. Já ale považuji za daleko důležitější, nebo ne-li důležitější, tak rozhodně stejně důležité další dva efekty kultury. Za prvé ekonomický zisk nepřímý. Co tím rozumím? Rozumím tím jakousi kultivaci světa, kultivaci lidských vztahů, vytváření smysluplných společenství, cosi, co kultura má potenciál zprostředkovávat, ale co žádný účetní nevypočte. A co se dá těžko tedy měřit jako ten přímý ekonomický efekt. Ale to není vše. Mně se zdá, že nejdůležitější efekt kultury vůbec není ekonomický. Prostě člověk, aby byl člověkem, potřebuje potřebuje ducha, duchovně žít. Člověk je nositelem vědomí. Člověk je zvědavý, touží po poznání. Klade si otázku, kolik hvězd je v naší galaxii, kolik galaxií je v našem vesmíru. Proč se na to ptá? No, protože je zvědavý, to patří, touží po poznání. To patří k podstatě člověka. Patří k jeho podstatě i tvořivost. A já si myslím, že i země, která by nedávala ani korunu na kulturu, by nějakou kulturu měla. Prostě proto, že člověk bez ní býti nemůže, že to patří k němu, že to spolu vytváří jeho identitu. Klást si otázku, proč potřebuje člověk kulturu, je vlastně totéž jako klást si otázku, proč člověk je vůbec člověk. Co to znamená? A proč je svět svět? To znamená, že vlastně se ta kultura stává a průběžně je prostředím sebeidentifikace člověka, sebeidentifikace lidství. Ti z vás, kteří přijeli ze zahraničí, si zajisté povšimli, pokud dosud Prahu neznali, že v Praze dominuje katedrála, veliká katedrála. Já jsem měl možnost a tu čest 13 let každý den být v kontaktu s tou katedrálou, neboť ta katedrála je obklopena Pražským hradem, tradičním sídlem hlavy státu. A já jsem si bezpočtukrát
tváří v tvář té katedrále kladl otázku. Tam je přece tolik zbytečných věcí, ty všechny fiály, ozdoby, ornamenty. Celé to je strašně vysoké. Jaký to mohlo mít smysl, jaký ekonomický efekt to mohlo přinést? No samozřejmě žádný, že přesto to těm lidem stálo za to a bylo to asi proto, že ta společnost byla kulturotvorná, že sdílela jakési hodnoty, k nimž patřila i úcta k tomu, co je nad námi. Úcta k jakémusi tajemství světa, tajemství bytí. A ten ozdobný prst, který k tomu nebi ukazuje, byl opět výrazem jakéhosi lidství a muselo to být velmi, velmi neekonomické něco takového postavit. Pokud to přináší ekonomický efekt, tak až po staletích. A když jsem u města Prahy, nemohu se nezmínit o jedné věci, o které jsem rovněž už vícekrát mluvil. Praha má své historické jádro, které je obdivováno turisty z celého světa. Kolem toho jádra je věnec těch předměstí z 19. století a kolem toho vznikla v poslední době jakási podivná veliká sféra, jakýsi prstenec čehosi, co nedovedu pojmenovat. To není město, to není vesnice, to není pole, to není les. To je rozplyzlé cosi. To cosi se vyznačuje naprostou neúctou k zemi. Tam jsou jednopodlažní, nekonečně dlouhý všelijaký sklady, skladiště, odpadiště, skládky a mezi nimi jsou velké plochy, kde není vůbec nic. Nejspíš by se dalo říct, že se podobají stepy nebo tundře. Už za posledních 20 let velký kus naší vlasti, naší krajiny je pokryt takovýmto rozplyzlým nic. Já si myslím, kdybychom měli více respektu k tomu tajemství světa, tajemství bytí, onoho respektu, kteří měli ti, kteří vytvářeli ty zbytečné věžičky a fiály a všechny ozdoby na té katedrále, vážili bychom si asi víc své země, své krajiny a takto bychom s ní podivně neplýtvali a nezacházeli. Není to pražský problém pouze. Patří to k moderním velkoměstům obecně, provází to globalizaci. Rozdíly jsou v tom, že někde to je trošku urbanisticky inteligentnější a někde to je zcela urbanisticky nesmyslné.